Teď si pamatuju, jak jsme jeho 350 na tajno nastartovali šroubovákem, aby jsme se mohli projet. Otočil se ale zpátky do Pak mi Karviné? byla zima, protože začala být fakt zima, byly tajfuny. O rok později se vrátil do Jižní Ameriky a to už byla čistě motovýprava, 23 000 kilometrů. Mě otrávila jedna holčina, mi nalila do pití drogy a přišel jsem o nějakých 150 000. A jsem rád, že jsem vlastně přežil, protože jsem se zbril na zádech v pokoji. Jsem vděčnější za pitnou vodu, splachovací záchody, kam můžu házet toaletní papír, za jídlo, za kontakty a za to, že se podívám na českou holku a vím, že to je holka. A teďka já tam zůstal vlastně ležet a co? Nikde nikdo, já jsem v horách v Rumunsku, je mi zima. Jsem si musel podhrabat tu nohu, aby jsem se z toho vyprostil. 50krát si málem zemřel? Jo. To je docela dost. Jo, no. No já si myslím, že každý z nás má v životě nějaké situace, kdy jako by chtěl, ale najde se těch 10 ale. My jsme z Evropy úplně jinak naučení, takže já mám moc dobrou zkušenost a moc pěkné vzpomínky na to, jak mi lidé pomáhali, ty setkání, to mělo hloubku, příběhy.